Ahoj, zdravím vás všechny. Po delší době natáčíme video na lodi. Dneska se to bude týkat trošku motávického vybavení, protože jsme chtěli využít situace, že se mnou Filip na lodi, takže něco potočíme, ale nějak jsme neměli vůbec připravení, o čem budeme mluvit. Jak jsem řekl, že bych mohl zmínit nějaké základní věci, co se týče motávického vybavení. Asi to nebude téma, který bude úplně zajímat všechny, ale ty, který to zajímá, tak doufám, že se dozvědí něco nového. Zároveň tady chci upozornit na nějaké věci, na které já se třeba rád klientů ptají, když ke mně přijdou. Na nějaký banální jenom věci, jestli vědí, nevědí, někdo to třeba na ty videa kouká, tak už to zná z těch předchozích videí, ale dostaneme se k tomu. Tady zrovna máme moji výstroj, shodou okolností ta automatika nebo to celé šroubování na té lahvi není moje, protože včera, když jsem přišel na loď, tak jsem zjistil, že mám rozbitý manometr, který ukazuje, kolik vzduchu je v lahvi, a zjistil jsem, že když tu lahve otevřu, že tam je furt nula. Takže jsem zjistil, že tam prostě nějaká pružinka nebo něco prasklo, takže moje automatika je v servisu, takže mám tady půjčenou z lodi. Nicméně to nevadí, protože ty automatiky vypadají zhruba stejně. Tak, začal bych jenom mluvit tady o té lahvi, co tu máme. To je 12 litrová hliníková lahev. Je tam nafoukáno 200 barů vzduchu. Vzduch normální, jako dýcháme teď, takže žádná speciální směs. Teď přijde jedna kontrolní otázka, na kterou se lidi rád ptám, kolik procent kyslíku máme ve vzduchu. Nechám vám chviličku, abyste zapřemýšleli. Většina lidí netuší, ty víš. Ví, je to 21% kyslíku, 78% dusíku, 1% je oxid uhličitý a ostatní vzácný plyny. Já to asi vím, protože dělám potápění, ale nemůžu si za boha vzpomenout, jestli už jsem to jako informaci měl zafixovanou ze základky, nebo je to jenom díky tomu potápění, ale opravdu většina lidí jakoby neví, ale to je asi normální, že takovýhle věci zapomínáme. Tak. Takže je tam 200 barů, napokáno 200 barů ta lahev, takže je tam nějaký zhruba 2400, 2500 litrů vzduchu. Samozřejmě používají se různý speciální směsi, jako je tzv. Nitrox, kde máme větší procento kyslíku, nebo pak pro technické potápěče se používá tzv. Trimix, kde máme ještě helium a tak dále a tak dále. Tak, ale zase to nechci úplně komplikovat a hlavně ty věci o tom Trimixu a tyhle ty hloubkový a technické potápění já nedělám, takže asi by nebylo úplně hodně, abych o tom mluvil, když o tom nevím úplně všechno. Tak, a když se dostal dál. Když vlastně to, co našroubujeme na tu lahev, tak je první stupeň, který mění ten vysoký tlak z té lahve na středotlak a to rozvádí se do těch hadiček, vlastně tady máme druhý stupeň, ze kterého dýcháme my. Tady máme záložní zdroj žlutou hadici, ta je vždycky delší, ta je záložní pro druhého potapěče. Pak tady máme tady ten manometr, což je taky jedna z kontrolních otázek, kterou vždycky lidem dávám, protože vždycky lidi řeknou, že to je barometr, což je chyba, je to manometr, tak si to zkuste zapamatovat. A máme tady blízko taky inflátor, který je vlastně propojený, nebo ta hadička vlastně je propojená s tou vestou, aby nám dodávala vstup do vesty, že když skáčete vlastně do vody, tak už máte napouknutou tu vestu, takže se vlastně hned vynoříte. Tady konkrétně u tohohle mýho typu té vesty, tomu se říká BCD, z anglických slov Buoyancy Control Device, nebo někdo tomu říká vyvažovací zařízení, my tomu říkáme po česky žaket. U toho mýho konkrétně žaketu je výhoda toho, že já mám tady kapsy, ve kterých mám závaží. Většina potápěčů, nebo teď už to je tak 50-50, ale někdo má bez těch kapes vlastně, že si musí nadávat pás závaží. Ty pásy máme v okolnosti tady jeden, koukám, takže vlastně jak vypadá pás závaží, na to se dají ty kostky. Jedna kostka váží 2 kg, ty menší mají kilo, ale potápěči, který mají integrovaný, jako to mají, tak to mám já, takže si to dají do těch kapes a mají to tam zasunutý. A já třeba vlastně kvůli bezpečnosti se ty kapsy dají snadno, relativně snadno vytrhnout, aby se to závaží dalo odhodit v případě nouze. Takže to máme takový základ k našemu vybavení, co používáme. Samozřejmě dalo by se o tom mluvit víc a víc a víc, ale nechceme vás úplně unudit takovýhlema technickýma detailama. Já doufám, že jste se dozvěděli něco zajímavého a že se budete třeba o potápění zajímat dál a že já doufám, že já budu moct natočit těch videí, co se týče vybavení, co se týče potápění, co se týče nějakých cvičení pod vodou, jak třeba probíhají kurzy a tak dále, dát vám těch informací víc, že je spousta lidí, kteří se mě na to ptá a myslím si, že těch materiálů v českém jazyce audiovizuálních je relativně málo, takže bych rád třeba začal tady s tou sérií videí o potápění, tak doufám, že o to bude zájem a doufám, že se s váma brzy tady potkám. Mějte se krásně a užívejte si. Ahoj. Opět jsme se dostali do situace, ke mně Filip přiběh z kameru a říká, pojď rychle pár slov, než skočíš do vody. Říkám, jo, tak jdeme na to. Nějaká paní mi jednou psala pod video, že mluvím hrozně rychle. Neboť není čas, chtěl jsem dodat takový to ostravský slovo, takový ten vtip, proč se v Ostravě mluví krátce, lebo není čas. A to slovo. Nicméně teď, jak jsem si ještě otevíral lahev, tak mě napadla jedna věc pro potápěče, kterou často dělá špatně, když je to základní věc, když se otevírá lahev. Tak se ten ventil otevře až dozadu a půl otáčky zpátky se otevírá. Je to ze dvou důvodů. První důvod je ten, že kdybyste tu lahev otevřeli až úplně dozadu a dechali z ní celý ponor, tak ten ventil zaseknete a už vám nepůjde jako ta lahev zase zpátky zavřít.
druhý důvod je ten, že před ponorem se má dělat kontrola, kdy navzájem si ty potápěči zkontroluje, jestli mají všechno otevřenou lahev a tak dále. Ale když máte parťáka, který je pitomý a neví, na jakou stranu se otevírá a zavírá lahev a omyl vám tu lahev zavře, ale bude si pamatovat tady tu pomůcku půl otáčky zpátky, tak vám ji přeci jenom nakonec trochu pootevře. Jo, tak to je jenom takovej dodatek. Můj jsem říkal všechno předtím. Tak, já se to teď na sebe naházím. Teď máme relativně teplo, voda má kolem 30 stupňů, takže vlastně můžete i vidět, že nemám neopren, jenom plavky a triko. Tak. Tak, zapnu to. Ještě jedna pomůcka, to je spíš taková moje osobní věc. Lidi často mají problém s tím, že se jim mrží maska. Je dobrý tu masku předtím, vždycky na každý hodin nějaký saponát, takže je dobrý tu masku tím saponátem vyčistit. Já si třeba speciálně ještě oplachuju obličej vodou, aby se mi tolik nepotil. Jo, a pomáhá mi to a funguje to skvěle, takže to je rada pro vás. Tak já jdu na to a zase brzy na viděnou. Ahoj. Jo.